Chcete být hvězdou letní party? Připravit skvělý večer pro vašeho partnera, potěšit rodinu, okouzlit přátelé. Nachystejte jim nezapomenutelný gurmánský zážitek. Topstar magazín spolu s Bageterií Boulevard umožní dvěma z vás strávit den po boku skutečných kuchařských mistrů. Naučí vás lahůdky, na které vaši hosté nezapomenou. Domluvte se s kamarádem, s někým z rodiny nebo třeba s oblíbeným kolegou a přihlaste se spolu do naší soutěže. Vybraná dvojice se zúčastní exkluzivního natáčení a naučí se od těch nejlepších, jak potěšit chuťové buňky každého labužníka. Naučíme to i vás. Tři z vás navíc získají